Dobrý den, dámy a pánové. Právě skončilo utkání třetího kola poháru MOL Cupu mezi týmy fotbalovým klubem Varnsdorf a FC Slovan Liberec. Utkání sledovalo 1525 diváků a dovolte mi, abych už mezi námi přivítal oba dva trenéry obou týmů. Za hostující tým FC Slovan Liberec pana Trpišovského Jindřicha. Dobrý den. A za náš tým, za fotbalový klub Varnsdorf, pana Skuhravého Romana. Dobrý den. Stav utkání. Fotbalový klub Varnsdorf, FC Slovan Liberec 2-3 po penaltovém rozstřelu. Pane Trpišovský. Tak my jsme udělali některé změny sestavy, dali jsme příležitost některým hráčům, takže jsme věděli, že to pro nás že budeme trošku nesehraný, ale nečekal jsem, že ty problémy budeme mít až takový a že koho dneska pro nejvíc prověříme, tak bude náš brankář, a který toho spoustu pochytal, ještě nás podržel v tom penaltovém rozstřelu, takže já pogratuluji domácím k výbornému výkonu v srdna týmu a dneska nám tady připravili trošku peklo takový v pozdovkách, to myslím dobrým, jako, že tam jsou možná prověřilo některé naše hráče do dalších bojů, který nás čekají. A já jsem samozřejmě rád za postup, protože to nevím, Varnsdorf je kvalitní klub, hraje stejně dobrý fotbal, ale to mužstvo zase to hraje dobře, když to není třeba podpořený výsledkama, ale hraje dobře. A já za sebe jsem zklamaný prostě z výkonu některých našich hráčů, to říkám na rovinu. Jsem rád, jediný, co můžu být dneska rád, že jsme postupili, že nám zachytal takhle golman a některé ten výkony těch našich hráčů byly tristní a to se samozřejmě rozebereme my. A jinak k tomu utkání jsem měl ze začátku trošku štěstí, protože domácí tam měli první tři příležitosti, kdy nás buď to podrželo golman, nebo to neproměnili, a celkově ten první poločas naší strany byl hodně špatný, pasivní a neměli jsme dobrý pohyb a domácí měli rychlejší přechod do útoku a spoustu šancí, jsem se tuším, nebo hrozně pořádně bráno první poločas. A druhý poločas myslím, že jsme se trošku zlepšili. De facto z první větší šance jsme dali gola, to nám samozřejmě pomohlo, pak se ta hra trošku otevřela. My jsme tam měli některé možnosti, které jsme mohli přidat třeba druhý gol a asi to utkání zlomit na naší stranu. A domácí nás tady provitrali po naší levé straně, kde jsme zaspali, srovnali na 1-1. Na 1-1, pak jsme dali penalty na 2-1. A zase jsme mohli přidat nějaký gol z breaku, domácí tam měli dva závary, prostě nahoru dolů, asi pro diváka super, pro nás tolik ne. No a v 90. jsme dostali gola na 2-2 a šťastně jsme postupili na penalty, takže jak říkám, já jako jediný pozitivum pro mě dneska, jak nám zachytal golman, jak nám zahrali stopeři, kteří to měli těžký a uhráli to dobře a gratuluju domácím k výbornému výkonu. Ještě malá otázka, opravdu očekával se od Varnsdorfu takový solidní výkon? Tak já jsem očekával, protože jsem tady byl loni, nebo dva roky jsem tady byl a zase jsem na sledovačky, já vím, že to je dobrý tým a když jim teďka odešli, samozřejmě ty hráči odešli, ale zase teďka prostě jsou to kvalitní hráči a tady se hrál vždycky dobrý fotbal a zafrtí a teďka se v tom pokračuje, prostě to je otázka času a já jsem na to hráči upozorňoval, takže já vím, jaké ty utkání jsou, protože jsem byl dva roky ve druhé lize a za ty dva roky jsme vyřadili pět týmů ligových z pohárů a takže já jsem věděl, že to bude těžký a bohužel si to neuvědomili asi některý hráči, protože ten vstup, ale někdy první 15 minut to prvního poločasu byl hrozně špatný od nás a velká mědě, takže já jsem čekal těžký utkání, se potvrdilo. Děkuji vám. Pane Skuhravý, vaše reakce? Já budu stručný. Já dneska chci poděkovat svým hráčům za to, jakým způsobem to utkání odehráli. Protože nejsme v jednoduché situaci a myslím si, že největší problém pro nás je to, že máme dva body v tabulce. Daleko větší problém je zdravotní stav. A to, jakým způsobem kluci dneska odehráli to utkání, tak já doufám, že to je přesně ten zlomový moment k tomu uvědomění si, že prostě takhle se hraje, takhle se pracuje a tohle ta práce přinese body. Takže pro nás to utkání bylo jednoznačně důležité, to už jsme deklarovali před zápasem pro získání sebevědomí. A doufám, a hodně bych si přál, aby se to potvrdilo. Takže pro moje hráče absolutorium, jak se rvali, a samozřejmě my už koukáme teď na sobotní utkání do Pardubic a chtěli bychom se prezentovat stejnou hrou. Já musím říct, že
s tím, jaký máme zdravotní stav, tak jsem rád, že postoupil Liberec, protože samozřejmě v té soutěži může dosáhnout větších úspěchů než my. My jsme dosahovali nějakých dílčích a nám by dva zápasy navíc možná přidělali větší starosti, než bychom sami chtěli. Takže pro nás dneska důležitý byl ten výkon a já gratuluju soupeři nejenom za dnešní postup, ale hlavně za to, jakým způsobem se prezentuje v lize, v evropské lize a pro nás byla čest dneska s nima hrát a hrát s nima vyrovnanou partii. Tak dovolte mi, abych podepsal vaše slova a vám, pane Trpišovský, samozřejmě vašim klukům šťastnou cestu. Děkujem, díky. Naschledanou.